Ahoj, máme tady další školu boxu. Dneska, protože opravdu vůbec v poslední době nestíhám, tak jsem se rozhodl, že si ukážeme, jak by měly vypadat lapy, jak by měly fungovat lapy a proč vlastně je trénujeme na lapách. Samozřejmě zajímavý mít na to někoho, kdo vám s tím pomůže, a je samozřejmě i zajímavý mít někoho, kdo s tím má nějaké zkušenosti. Můžete si navzájem pomáhat, můžete se střídat. Takže první, co bychom měli vidět, lapy by měly představovat podobně jako sparring nebo podobně jako pytel určitou část tréninku. Důležitý je, jak by měla ta lapa vypadat. Takže když si vezmeme borce, který boxuje, když je poprosit do gardu, když si vezmeme borce, měli bychom stát na takovou vzdálenost, ještě nic neděli, na takovou vzdálenost, když se vytočí, tak aby dopadla lapa. Lapa by měla být v daném okamžiku přibližně na úrovni jeho brady. Takže zkusíme tak. Nedáváme ránu, jedeme nejdřív rychlostní lapy, švihem, volně, ano, celý tělo, nepřesáhni se a koukej se vytočit. Tak, důležitý je, lapa by měla být postavená tak, jestli můžu natáhnout ruku, lapa by měla postavená tak, aby nám přesně dosedla do toho, jak rukavice do lapy. To znamená, když se dává vyry, mělo by to být takhle. Když je zvihák, dáme do zvihátu, mělo by to dopadnout takhle, a když jdeme do háku, tak by to mělo dopadnout vlastně trošku vypočítávají, takhle by měla dopadnout. Je různý styly, jak se lapuje. Samozřejmě na začátku lapování by měly být jednoduchý údery, jednoduchý přední, zadní, nebo dvě přední, nebo přední, zadní a přední hák. To jsou jaký ty základní věci, které my potřebujeme. Tohle to, když se domluví nějaká kombinace, může tam být do gardu, může tam být třeba úhyb a z toho bouchne, takže znova. Boxer reaguje na lapy a snaží se zasáhnout. Potom máme lapy, které se používají vlastně jenom na to, aby jsme toho boxera naučili se krejit, vyjdu to krejit. Takže ten, co má lapy, se snaží zasáhnout lehce a boxer přesně pouze vykrývá, nebo nám udělá daky, uděláme daky, stíme, tak, to nebo úhy, prostě pracujeme s ním. Tohle jsou takový základní lapy, pak jsou takzvaně vytrvalostní lapy nebo na získání větší kondice, větší fyzičky. Já jim říkám Mexiko, protože tyhle ty lapy se hodně používají v Jižní Americe a používají se vlastně i ve ostatních zemích, kde je takový ten rozvlátej styl. Takže jenom ukážeme, jak by to mělo vypadat, má jeden z těch. Když jsme opatrná odšlapovat, můžete se na nohy, práce, tak. Už se vedle sebe vydávají, pod sebou vydávají, že se sebe, jo? V tomhle stylu by se měly vodit 2 až 3 kola, je to spíš na to uvolnění, vyházení ramen. Lapy si myslím, že v podstatě tréninku jsou to nejdůležitější. Může se používat ještě na lapy pás, nebo můžeme používat velký lapy. Prostě těch možností, do čeho poukat, je strašně moc. Tak. Já si myslím, že pro dnešek vám to stačí, jak jsem říkal, tohle práce na lapách, spíš záleží na tom trenérovi nebo na tom člověku, který se vám bude věnovat, aby vám přesně ukázal, jak to má být. Jinak je to ideální věc, že se naučíte zkracovat vzdálenost, protože ještě vlastně jedna možnost z těch lap, postav se do gardu, buď zkracuje vzdálenost bojovky, to znamená, jdeme přední, zadní, teď uděláme dlouhá, přední, zadní, jo, a pak zašlápneš jenom do háku, takže stojíš na místě. Tak, když si boxer, ještě to tak řešit malinko dál, kdy boxer si sám zkracuje vzdálenost, a nebo zase, pokud je trenér, ten dokáže tu lapka víš, aby jsme něco pokračovali. Takže trenér, ano, ještě jedno. Trenér učí, jak v druhé vzdálenosti má být, vlastně, aby nemusel ten boxer přejímat. Další věc je, spousta lidí dělá velkou chybu, že jsou stacionární na lapách. Já osobně si myslím, že je daleko lepší, když máme toho soupeře, i s ním provázet se hodinu. Jestli budeme půjč pomalinku proti mně, znova, tak.
učíme se, aby šel za náma. To samý i couvám, jo? Klidně do toho těla. Tak, učíme se, ano. Učíme se v plný práci, aby ten boxer si vyzkoušel, jak to může fungovat. Takže se asi všechno, mějte se hezky a při další škole. Ahoj.